Ten obraz tomu Šizoňkovi prostě nemohu nechat. Ty mu chceš ukrást? Ano, musím. Co když vyvstane nutnost, abych ti urgentně ze své doby poslal zkaz? Nebo paní Kateřině? Ty přece nemůžeš krást. Co když tě chytí? Již několikrát jsem se ve své době musel potajmu dostat do nepřátelské tvrze. To nemůže být o nic těžší. No jo, Damianku, ale my tady máme alarmy, víš? Já ti to vysvětlím. Ale... Slečna Lucie už mi vysvětlila, jak alarmy fungují a jaké mají slabiny. A když uvidím, že na to nemám, tak to vzdám. Stejně se mi to nelíbí. To s tebou.